Jak se zbavit nepříjemného řidiče? Velice často slýchám v autě, jak vás někdo obtěžoval, byl sprostej atd. U Boltu máte možnost, když jste s ním jeli, okamžitě po zastavení, tam svítí to hodnocení, dejte mu 1 hvězdu. A když chcete, aby byl zbaven účtu, tak to doporučujte i jiným cestujícím, kteří s ním jezdí a nejsou spokojení, aby to tak udělali, a Bolt ho časem zablokne. Je důležitý vědět, že když mu dáte 1 hvězdu, tak už vás ten systém Boltu nepropojí. Tak je předpoklad velice nízký, že byste ještě jednou s ním jeli. Je to hlavně pro slečny, který velice často skoro až pláčou, že je kolegové obtěžovali už skoro až fyzicky. Když chcete rušit nějakou objednávku, není problém, můžete to udělat, ale prosím, udělejte to hned. A nenechte nás řidiče jet 10 minut za váma a pak to zrušíte. Dostaneme za to prd, ztratíme čas, tak jestli chcete zrušit, hned po potvrzení. Pak by možná i ta úroveň Boltu trochu stoupla. Zdraví pan Pahejl.